A nyní poprosím paní Lenku Procházkovou, aby se ujala slova. Děkuji. Dobré dopoledne, milí přátelé. Děkuji za slovo. Nejdřív pár rychlých poznámek k tomu, co tady říkali moje předřečníci. Můžu potvrdit slova pana hejtmana Bubenička, když chválil Masarykovu nemocnici v Ústí, protože já teda, když slyším tohle slovo, tak mě to pokaždé dojme, protože tam zachránili život mé krásné a hodné a chytré vnučce. Děkuju i těm sestrám, protože vnučka tam byla jako v inkubátoru skoro 3 měsíce. Pak bych chtěla uklidnit nebo potěšit tady Luba, že i já jsem pokládána za ruského agenta, takže není tady osamělý. U mě je to proto, že jsem loni dostala nečekaně i pro mě cenu stříbrného lučištníka za literární reportáže z mého putování po Rusku. Je to v knížce, kterou si můžete tamhle prohlídnout, jmenuje se Živé duše. A jsem ráda, že Ivan to tady tak rozproudil, protože teď hrozí, že já vás uspím, jelikož jako spisovatelka jsem si svůj příspěvek připravila. Nazvala jsem ho Co ti říká vlast? Ale možná, když člověk mluví o vlasti, tak by to měl dělat ve stoje. Takže i když mám lodičky, tak to snad zvládnu. Vlast tu byla dřív, než jsme se narodili. Člověk k ní ale dorůstá vlastním dozráváním, zatímco státní příslušnost je nám udělena bez naší spolupráce. Stát, podobně jako církev, chce mít o svých ovečkách přehled. Udělením státní příslušnosti demonstruje stát svou důvěru v to, že z novorozence mu časem vyroste řádný občan. To ale funguje jen tehdy, pokud se stát chová ke svým lidem řádně, takže se s ním a jeho režimem dokážou identifikovat. V takových zářných případech stát stojí pevně na svých občanech a může padnout jen vnějším zásahem. Ale ani pak není ztracen, neboť na takovou situaci své lidi řádně připravil, takže vědí, co mají dělat, aby svůj povalený stát zase postavili na nohy. Udělení státního občanství je tedy smlouva o smlouvě budoucí. Jiné je to se svátostí křtu. Tímto obřadem sice i církev demonstruje zařazenost pokřtěné ovečky ke svému stádu, ale na rozdíl od státu, který si věrnost svých občanů musí zasloužit svými skutky, církvi stačí skutky svatých. Křest na rozdíl od občanství je ale nezrušitelný a může být proveden jen jednou za život. Konfesi však může člověk změnit, a to i vícekrát. Zůstat po několika změnách nakonec nezařazený, jako sám voják v poli, ale nemusí znamenat, že člověk z církví ztratil i Boha. Možná jej právě našel, když mu zprostředkovatelé zmizeli z cesty. Hlouběji toto delikátní téma, s kterým náš seminář nepočítal, zkoumat nebudu. Pouze shrnu, že stát i církev jsou strukturované organizace, jejich spolupůsobení může mít různé podoby. Mohou se o sebe opírat při udržování moci, nebo se o moc přetahovat, přičemž vítězství nebývá trvalé.
pokud je ve státě národní církev a pokud je stát moudrý, vnímá ji jako pojistku, protože chápe její zakotvení v dějinách země, kterým si národní církev vytvořila vlastní cestu k srdcím lidí žijících ve stejném prostoru. A tím se vracím k pojmu vlast. Co je to vlastně vlast? Na rozdíl od církve i od státu to není organizace, i když i ona má své lidi. S vlastí, podobně jako s Bohem, si člověk tyká. Nejčastěji k ní promlouvá jenom v duchu. Situace, kdy vzývá hlasitě, nastávají povětšinou jen při projevech v parlamentu nebo na demonstracích. Ti, kteří za vlast bojovali a padli, zřejmě před smrtí křičeli jiná slova. Jak se ale vlast projevuje a co nám říká, to záleží na našem vztahu k ní. Existuje vlast viditelná, jejíž líbezností se kocháme. Hlubší vztah k vlasti si vytváříme pochopením i její skryté krajiny. První náhled do starých myšlenek, které kdysi pramenily v tomto životním prostoru, nás většinou neuhrane. Teprve urputnost, z jakou byly kdysi dávno, ale i později hájeny a opakovaně krutě vymítány a znevažovány, v nás probudí touhu prozkoumat tu skrytou krajinu podrobněji. Výsledky jsou různé, neboť lidé jsou různí. Srůstání z vlastí je vnitřní proces, na kterém se podílí intelekt i cit. A tak se někomu vlast stane jen deštníkem, jinému už kabátem a pro dalšího je dokonce košilí přilepenou přímo na tělo. Takových vlastenců bývalo dřív mnohem víc, ale vlast má naštěstí tu vlastnost, že povolává ke své obraně i své mrtvé. Zatímco občanství můžeme mít dvojí současně, z vlastí je to složitější, protože ta stará se o nás tou novou vždycky popere. To prožil jeden můj známý, který se kdysi pod vlivem chandry přestěhoval i s rodinou do Bavorska. Krajina se mu jevila podobně líbezná, jako ta vlastní, stavby mu taky připadaly povědomé, dokonce i pivo mělo správný říz, ale pak zjistil, že oni nemají slovo sluníčko a že jejich pohádky, které večer překládal svým dětem, aby se rychleji vcítili do nových poměrů, musí pořád opravovat, aby poenta odpovídala českým tradicím. Nakonec to vzdal a přenechal výchovu svých potomků škole. Ta to zvládla a z dětí jsou dnes loajální Němci. Jejich otec překonal svou rozpolcenost tím, že někdejší lásku ke staré vlasti přetavil v nenávist. Dnes už do Čech nejezdí ani za zubařem. Jeho rozhodnutí nevnímám jako vlastizradu, ale jako amputaci, kterou si chtěl svou schizofrenii vyléčit. Když už jsem nadhodila pojem vlastizrada, pokusím se jej uchopit. Dnes je 30. září, výročí Mnichovské zrady. Tehdy chirurgickému řezu do těla naší vlasti asistovali naši političtí spojenci, aby tím odkrojeným soustem ukojili hladového vlka. Zrušenou mobilizaci a přijetí diktátu vysvětlil zrazený prezident Edvard Beneš snahou zachránit biologickou podstatu národa. Obětoval půdu i opevnění, aby zachoval holé životy. Jenže národ, který po staletí srůstal
i s vnitřní krajinou své vlasti a kultivoval její ideály až k suverénní první republice, byl okleštěním své vnější krajiny bez boje zasažen především psychicky. Takzvaný mnichovský syndrom byl zesílen vyhlášením protektorátu a poznáním, že naše vynucená oběť k udržení prý míru byla marná. Pocit zrazenosti a marnosti lze překonat jedině vůlí k činu. Odkaz legionářů, kteří za vlast se dá bojovat i mimo vlast, byl tehdy ještě svěží a přitáhl mnoho našich vojáků i dobrovolníků k zahraničním bojovým jednotkám. Mezitím i v protektorátu řízeném jako firma vznikala hnízda odboje. Na vytvoření sítě ale nebylo ve vlasti už dost vlastenců. Vždyť už během takzvané druhé republiky se ukázalo, jak obtížné je a teprve bude národní jednotu udržet, když mnozí místo s národem hned drželi z Němci. Tehdejší prožitky z jedné kolaborace a vlasti zrady se vpálily do povědomí národa, a to včetně dorůstajících dětí. A proto právě děti z této generace, zatížené nejen mnichovskou vnější zradou, ale i vlasti zradou, byly po osvobození k rehabilitovanému slovu národ tak ostražité. Dokázali se samozřejmě natchnout pro statečné hrdiny a jejich postupně objevované příběhy, ale pokrytectví, zbabělost nebo i zrada, v jejich sousedství prožívali nejdůležitější léta života, jim potřísnili obraz národa, jaký jim na sklonku první republiky kreslili učitelé, rodiče, politici a umělci. Někteří z těchto předčasně dospělých svou deziluzi nechali přerůst ve skepsi. Většina ji ale zahánila vůlí napravit to. Náš dnešní nepamětnický a tudíž nespravedlivý pohled na onu poválečnou mládež a její budovatelskou energii by měl být rozšířen o empatii a také o vědomí toho, že právě tato generace pak otevřela v 60. letech Pandořinu skřínku. I nehezká pravda může být vlasteneckým činem a mít léčebné účinky, což pražské jaro ukázalo. Odporem proti srpnové invazi spojeneckých vojsk se národ napříč generacemi spontánně přihlásil o slovo a projevil i schopnost rychle se zorganizovat. Zatímco občané ukazovali sobě, okupantům i světu, že stojí pevně na svých právech, v Moskvě se formuloval protokol, který 30 let po Mnichovu znovu vytvořil syndrom, že plníme jen roli beránka, obětovaného znovu a znovu. Poškození psychiky národa v průběhu normalizace probírat nebudu, protože jsem tu dobu prožila nenormálně a tudíž jsem jen lehčí případ. Mohu však potvrdit, že biologická podstata národa byla i tentokrát zachována, sama jsem přispěla třemi dětmi. A dokázala jsem jim z podprůměrného platu uklizečky zajistit přístřeší, teplo, zdravou stravu i čas věnovaný jejich výchově k občanství, nikoliv tomu normalizovanému. Moje výuka, nejen slovy, ale snad i příkladem, byla však příliš krátká a po další změně režimu ji překryl vliv školy, svobodných médií a cizích normotvorných kulturních vzorů, což ale postihlo děti a dospívající tak říkajíc plošně.
Je naší chybou, že jsme nerozpoznali včas, k čemu ta převýchova směřuje. Mnozí z rodičů si devastujícího vlivu ani nevšimli, protože děti nám zdánlivě vyrostly v suverénní jedince. Jsou pracovité, umí jazyky, z úřady jednají bez podráždění, nekouří, pijí jen o víkendu, snaží se udržovat v dobré fyzické kondici. Pro koho? Když slovo vlast v nich vzbuzuje rozpaky, protože dějiny národa znají jen letmo a i tento pohled je jim předávaný pokřiveně. Před dvěma dny jsem na záběru shromáždění ke státnímu svátku viděla skupinku těchto dobře pěstěných mladých lidí. Drželi transparent "Nevěřím v národ". Zřejmě to byli rodilí Evropané. Příští rok, až bude stoleté výročí založení suverénní republiky, to možná napíšou anglicky. Nevíra v národ znamená nevíru v sebe samé. A člověk, který si nevěří, ztrácí i motiv mít děti. Proč plodit děti, když pro ně nemáte vnitřní svět? Když prezident Ruské federace Vladimír Putin nedávno prohlásil, že naší státní ideologií je vlastenectví, sklidil souhlasný potlesk. I Donald Trump mluví často o patriotismu a i když to myslí jinak než Putin, zřejmě to myslí vážně. Zatímco naši politici nejsou schopni repatriovat ani dva české kluky, ukradené impotentními norskými úředníky. Je náš stát vůbec ještě náš a s námi? Nebo už chystá smlouvu o smlouvě budoucí, v které tu zemi, jejíž líbezností se zatím kocháme, prošmelí za bakšiš nastojato jako firmu i s otroky? Stát, který neplní své základní smlouvy s občanem, nemůže mít copyright na vlast. Ten má pouze národ, pokud si věří. Vlastenectví ale nemůže trvale žít jen ze vzpomínek na statečné předky, musí se spoléhat na vlastní statečnost. Nechci být jenom negativní, a tak přidám jednu velmi povzbuzující zprávu. Po mnohaletých dohadech a několika občanských peticích se zastupitelé pražského magistrátu v naprosté většině usnesli, že Mariánský sloup, symbolizující vítězství Habsburků a Říma nad českými kacíři a svržený šestý den po vyhlášení samostatné republiky, nebude na Staroměstském náměstí znovu postaven. Pokusy o jeho obnovu započaly už za druhé republiky. V té devastující klerofašistické atmosféře, jejíž zápach jsme nevyvětrali dodnes, takže smrdí pořád i na ministerstvu kultury například. Ale hlasování pražských zastupitelů ukázalo, že ne všichni politici jsou ochotni ten odér inhalovat. Takže k těm volbám za 3 týdny pojďme a pokusme se mezi přihlášenými najít ty, kteří si vlast nepřipínají na stranickou klopu, ale nosí ji jako košili. Bude to velmi nesnadný výběr, v kterém nám média rozhodně neporadí. Musíme si poradit sami za pomoci kritického rozumu, který dokáže předvídat důsledky, a za pomoci paměti. Paměť u nás mnozí politici nepředpokládají a proto mají tu troufalost usilovat o další 4 roky ve sněmovně, aby dokončili práci škůdců této země, likvidátorů její suverenity, kulturní tradice a nakonec třeba
i biologické podstaty národa. A na závěr ještě technická poznámka týkající se vlastizrady. Přečtu ji z našeho platného trestního zákoníku. Občan České republiky, který ve spojení s cizí mocí nebo s cizím činitelem spáchá trestný čin rozvracení republiky, a teď jsou tam ty paragrafy a druhy, bude potrestán odnětím svobody na 15 až 20 let, po případě vedle tohoto trestu též propadnutím majetku nebo výjimečným trestem. Příprava je trestná. Děkuji za pozornost.